hozená rukavice, zpěv, Lída Žembery, výrazový tanec, pohybová složka, Vilma Nedbalová a kousek mě. Dobrý večer. Nářek ptáků, co se nevrací,
dlouho budeš kolébat sobě naše touhy, než se rozlobíš. Promlouváš. Ptám se tě, země, až stoupíme k tobě do tvé náruče. Odpustíš. Odpustíš nám. Nebaví mne. Nebaví mne hledat světlo v tvé tmě, do které zavíráš mě a zahazuješ klíče. Nebaví mě bloudit v tvých myšlenkách jako v nedokonalých obrazek. Nebaví mě bloudit a nemluvit, když slova se hromadí a sypou se mi na hlavu. Nebaví mě nebýt teď s tebou. Nebaví mě. Jednou se tě najdu, jestli budeš chtít. Nebaví mě jednou. Nebaví mě čučet do lásky a vnímat ji jako krasohled, ten kaleidoskop všech doteků. Nebaví mě nic, co byla lítost a milosrdná lež, sobecko sněhy pro rozlet. Nebaví mě prodlužovat naději a doufat, že věřit je víc, než přiznat pád. Nebaví mne milovat stín, co mi šlape po patách. Takovle minulého. Vždycky tě poznám na ulici. Dávno. Nebaví mě být tvým snem. Nebaví. Slyšet tvůj hlas. Večer, co večer. Když svouknu svíci, nebaví mě být tvým snem, který ráno zmizí. Nebaví mě držet za ruku představu, co hrála si na budoucnost. Nebaví mě být potichu, když si s tebou mluvit, protože jsme nedořekli, protože jsme zdrhli od pravdy, protože jsme nedopili masalu, ten moňavý čaj. Na konci léta. Protože jsme hledali návraty místo chůze dopředu, protože jsme nedovolili svým křídlům vletout do hnízda a dosednout. Protože. Nebaví mě žít s tebou bez tebe. Až se svět znovu narodí a setkají se opět dva jednoznačně stejné sny. Ne o lásce, jako z pohádky. Budu ji probouzet příběhem nás dvou. Postavím na prostřední stůl páničky a jednu konvici, jeden talíř a dva pecny chleba, jednu sůl a zažehnu petrolejku pro světlo a zažehnu petrolejku
Čas bez pochopení. A dál šplháme po uličkách ciferníku, honíme se a lámeme sebe v kříži, já vás tam vzadu slyším, bez toho nejjednoduššího slova. Chybíš mi. Neřeknem. Protože tolik pohybu a tolik jinakosti, tolik vlastních já. Je vysoké nebe. Snad chvíle prozemitost toho okamžiku. Teď. Přijď. Přijď. Obejmou nás oblaka. Odpouštím a tak odpouštím. A tak odpouštím. Odpouštím sobě naivitu, zázraku i svoje blesky, laskavá slova do neslyšících bytostí, co jen a jen chtěli slyšet chválu. Odpouštím nepoznání kluzkých úlisných lítostí i zbytečnému pláči pro farizeje svému času, vloženého do středu jediného bodu egoistu. Odpouštím své důvěře
a žalu. Lamasová ruší. Odpouštím své důvěře a žalu, jež byla zneužita. Slzám na listu růže i lásce darované tam, kde místo srdcí je zabalená pozlátka, kamení a díra. Odpouštím všem knihám, o kterých jsem dotmy vyprávěla, cestám do oplakaných domovů i marnosti, kterou jsem objímala. Letu za polámanými křídly, andělům bez peří, na které jsem lepila vlastní peříčka. Odpouštím bolesti za druhé, co jen předstírali, i smíchu, kde byl jen šklep. Strachu, že nebudeš milován, že nepoznala jsem pravý kříž. Otevřenosti, až na poslední krvinku, kterou vysával bezostyšně sebestředný jedinec. Odpouštím svému laskavému bláznoství i své víře, v lidskost a opravdovost, bláhově tušící, odpouštím snílkovství, že lidé jsou lidmi, když neznají desatero. Odpouštím čistotě, co hanobila špína, odpouštím vám, že jsem jiná. Odpustky přece patří do kostela. A stejně nikoho nezmění, i kdyby místo ingoustu krev vytékala na papír z pera. A tak se tě ptám, obloho. Přijímáš tento hřích? Ptám se tě, země, smím? Ne, odpustit, však zapomenout a vytěsnit. Klečící jsem obnažená až na trny. Mažu vás ze zbytku svých dní. Odpouštím sobě, že nebyla jsem bez viny. Odpouštím sobě, že nebyla jsem bez viny. Každý má své blues, života. Mám dráma kluby, mají oni má kluby. Každý má své blues, života. Má moja má žuty, mají oni má doby. Tak poslouchejte moje blues. Teď budu vám zpívat svoje blues. Každý má své blues, žuta. Každý má své blues,
každý má své blůž života. Mámo, já mažu ty, majoni, máte ho vy, máte ho. Každý má své blůž, každý má své, každý má své. Mobiláčku, tak to teda jsme do nich našili a jsou z toho úplně vedle. A hlavně nedávali bacha, jo, takže co, stojí, na co, nebudem říkat, na co, ale my to víme.